took my hand through the night. Roberto, kde je můj syn? Simeon? Nevím. No. Slyšíte to? Co? Ty kroky. Nahoře. Tamhle je to. Co to je? To je klika. A tou teď otevřu ty dveře. Tak na co sakra čekáte? Vždyť už jdu. No jistě. Ale dlouho ji nezdržuj. Čeká na ní v domě ještě spousta práce. ¿Dónde está mi hombre? Bravo espadachín. Te estoy esperando, eres un sex machín. Jsem Malinga Escobero. Posílají mě sem z oddělení pro nemoce divných. A jak vám tedy mohu pomoci? No víte, kde je Simeon? Mohla bych ho vidět? Nevím, někde si tu hraje. Někde si tu hraje? Nezodpovědný idiot. Prosím, proč ho chcete vidět? Nechte to, obsloužím se sama. Zjistili jsme, že existuje lék na jeho vzácnou nemoc. Od vás potřebuju vědět pár věcí, například. Myslíte si, že by nosil takovýto pytel? Křičí Simeon často? Držte ten šálek blíž, drahá. Děti jsou tak naivní, tak snadno se nechají napálit, obalamučit, čivalí bastardi. No kdo vlastně já jsem? Přinesla jsem tento systém ochrany pro citlivou pokožku. Haló? Paní? Paní, slyšíte? Co se to tu děje? Tady ten chlapík se chtěl zabít. Zase ty tvé blbosti, Pedro. Už to vážně začínáš přehánět. Pojďte, musíme najít mého syna. Jejich zdraví a fyzická integrita jsou v jejich životě naprosto klíčové. Ty, doba je zlá a moc mě miluj. Je tak pracovitý. Ty jsi zase pil, že? Ne. Jasně. Antonio! To je Ofendie, dcera mé šéfky. Simeone? Simeone, zlato, slyším tě, kde jsi? Můj život byl sbírkou krutostí, násilí, bolesti. Serafíne! Maminka jde za tebou! Serafíne! Santiago! Ne! Sergio! Synku! Synku!
Hej ty, co chceš za ty pilule? Zatraceně, Danny, už jsem tady toho spolíkala snad vagón a pořád prd. Já jdu pryč. Juano, už tak brzy? Jdu s tebou? Ve válce jsem dělal věci, na které fakt nejsem pyšnej. Spoustu hrozných činů. Začnu raději úplně od začátku. Bylo to v roce 1625. Vévoda de Olivares velel armádě táhnout. Používej brzdy, jedeme rally, ne pro housky, už si zase pil, říkám doleva. Tvoje levá nebo tvoje levá? Přistat Magor? Tohle není závislost, tohle je nemoc. Agustiko, maminka tu bude taky? Bohužel ano. Obvykle se v tuto dobu objevuje. Dělejte, že ji nevidíte, myslí si, že je duch. S Bohem! Cítím přítomnost. Co říká? Velice silnou přítomnost. Asi se jí chce na záchod. Balabane, zapni stroboskoplikač. Cože to? Stroboskopoblikač, sakramne! Ty myslíš diskosvětlo. Marcha zatracená. Už nemusíš mít strach. Postarám se o tebe, Simeone!